Hezky, Pavlí. Nádherný. Nádherný. Tady to v tom žlutým tričku, jak je té potížké operaci v mozku. Jo. Tak, kecal je o 50 metrů zpátky, jo? No. Jdeme, jdeme, pojď. Pojď do toho, pojď. Běž do toho, to musíš rozkulit dolů, musíš to vzít, i když to je jiná kategorie, ale běž do toho. A Františku pěkný.